Vetřelec je podivný tvor. Z části za to může jeho tajemný původ a fakt, že se tyhle xenomorfové navzdory nejlepším snahám firmy Valiant Yutani opravdu nechtějí nechat zkoumat, a z části zase fakt, že lore vetřelčího vesmíru není nejkonzistentnější věc na světě. Mám už dvě relativně nový videa, kde ohledně tady toho zacházím trochu do detailů, takže vás nebudu nudit opakováním, ale prostě si tu každý autor dělá, co chce a následně platí víceméně, co je novější, což znamená, že cokoliv může z minuty na minutu přestat platit, když vyjde nová kniha, videohra, komiks nebo cokoliv jinýho. Tyhle mimozemské stroje na zabíjení mají ale dvě schopnosti, které nejsou nějak plně prozkoumány ve filmech, ale za to se neustále řeší v knihách a komiksech. Jednou z těchto schopností je mutování, které mi připadá jako ta méně divná, navzdory tomu, že umí být opravdu zvláštní. Mutace je součástí životního cyklu xenomorfů. V prvním filmu bylo dokonce v plánu nechat je rozmnožovat se tím způsobem, že nechají lidi zmutovat do vajec v podivných kokonech. Na základě téhle jedné scény pořád existuje teorie, že když je vetřelec sám, tak může chytit nějakou živou bytost, zabalit ji do kokonu a nechat ji v bolestech proměnit na vejce s královským facehuggerem. Ano, Royal Facehugger. Tohle stvoření, které se od běžného facehuggera vizuálně odlišuje pouze drobnými blanami mezi jeho dlouhými prsty. Jeho hlavní vlastnost ale je, že je schopný oplodnit hned dvě oběti. Do té první naklade zárodek s normálním vetřelcem, ale z té druhé se vylíhne královna, která pak zajistí další vejce. Předem upozorňuji, že tohle je čistě jenom fanouškovská teorie, která, pokud vím, nebyla nějak potvrzena v žádný knize, komiksu ani videohře, ale nápad je to určitě zajímavý. Mutační vlastnosti vetřelců jsou celkově záhadná věc, kterou bychom rozhodně neměli ignorovat. Ve filmech Prometheus a Covenant vidíme, že inženýři potřebovali a možná i tak trochu uctívali právě kvůli této vlastnosti. Ve filmech vidíme, že hlavním zdrojem mutování je černý sliz, který má velice nepředvídatelné účinky. Kde se ale bere tenhle sliz? No, v knihách Alien Cold Forge a Alien Into Charybdis je poměrně jasně řečeno, že látku, ze které se dá syntetizovat něco, co je černému slizu podobné, vylučují facehuggeri do jejich obětí. Podle vědkyně, která zde dělá výzkum, je extrémně těžké donutit tuto látku, aby nezměnila oběť na vetřelci podobné monstrum, ale kdyby se to podařilo, bylo by díky ní možné vyléčit všechny genetické choroby a mnoho dalších věcí. Samozřejmě, že pokud by platila fanouškovská teorie o tom, že osamocený vetřelec dokáže z někoho udělat vejce, znamenalo by to, že i sám xenomorf je schopný vyprodukovat nějakou podobnou látku. Zařídit, aby výsledný tvor ale nebyl vejce nebo černý chytidový stroj na smrt, bude dost možná nemožné. Přestože, jak se dozvíme v Alien Into Charybdis, vědkyni, kterou sledujeme v první knize, se podařilo proměnit se na vetřelce a zachovat si značnou míru lidské inteligence. Je teda otázka, jak dlouho by jí to vydrželo, protože v knize jsou jakési náznaky zvýšené agresivity a chuti živit se lidmi a myší prototyp, se kterým předtím udělala to samé, nakonec zvlčel a začal požírat ostatní myši a chovat se víceméně jako vetřelec, ale to prostě nikdo neví. Samozřejmě, že tohle je Black Goo, který modifikovala tady doktorka Blue z knížek, což je jiný Black Goo než ten, co jsme viděli v Prometheovi a Covenantovi. Ten totiž zase nějak jinak modifikovali inženýři neboli strujci, no prostě tyhle ty týpci. Ten má podle Alien RPG 4 různé fáze nemoci, které nejsou moc důležitý. Nejdřív máte prostě v očích divného červa, pak jste paranoidní, pak je z vás šílený zabíjící monstrum a následně se prostě rozložíte. Možnosti tadyhle z toho Black Goo jsou, že buď infikuje faunu, kde vytvoří takové vajíčkům podobné vaky, ze kterých vyletí při jakémkoliv kontaktu spory, a pokud
sobě vdechnete, tak z vás následně vyleze neomorf, což je takový ten albín vetřelec, který může vyběhnout z jakékoliv části vašeho těla v krvavé explozi. Druhá možnost je, že se Black Goo dostane přímo na vaší kůži a to z vás teda, jak už jsme se jak trochu řekli, udělá vlastně Abomination, což je tady ten podivný zombie muž z Prometea. Samozřejmě, že na různá zvířata má tohle různé účinky, takže třeba ze žížaly se evidentně stane tady Giga Chad Hat a tak podobně. V Alien RPG najdeme další velice zajímavou věc, kterou jsem zjistil až poté, co jsem dodělal tohle video, proto je to tu tak trochu na sílu. A to sice, že inženýři kdysi s pomocí Black Goo stvořili takzvané Full Fremeny, neboli The Perfected. Tihle hybridi humanoidů a vetřelců se ukázali být velkou hrozbou pro inženýry samotné, protože začali vlastně ze všeho dělat vetřelce a oba druhy, inženýři a Perfected, se mezi sebou skoro vyhladili. Perfected podle všeho mohou vzniknout různými záhadnými způsoby, ale i díky infekci Black Goo, která pro někoho po proměněna Abominationa neskončí zombifikací a rozpadem, ale zakuklením se a změnou na nový organismus. Jinak podle mojí osobní teorie je i ta nová královna z Marvel komiksů Perfected. Ta teda vznikla kvůli kousnutí komára, který byl modifikovaný nějak tím černým slizem, ale celý tohle je prostě zatím evidentně relativně nový a pořád si to tak nějak sedá, takže uvidíme, jak se to nakonec vyvine. Co je podle mě ještě divnější než tohle, telepatické a lidský mozek ovlivňující dovednosti, které vetřelci prakticky určitě aspoň do jisté míry mají. Pokud jste jenom jednou viděli filmy, tak asi moc netušíte, o čem mluvím, ale značný množství indicí je už tam. Jinak by se toho autoři knih a komiksů tak rychle nechytili, že jo? Hlavní katalyzátor všeho je samozřejmě Alien Resurrection, kde máme jednak tuny lidí, kteří se chovají dost divně, speciálně tady pan Vědátor a jeho hláška o krásném motýlkovi, ale co je mnohem jasnější ukazatel, je samotná Ripleyová. Ta totiž v jednom momentu řekne, že cítí, jak královna trpí. Ripleyová samozřejmě v téhle chvíli má částečně vetřelčí DNA a tím pádem je nejspíš aspoň trochu členkou jejich hive mindu neboli úlní mysli. Netuším, jak jinak bych to přeložil, ale jednoduše, vetřelci jsou podle všeho tak trochu brouci. Ono se teda pořád všude mění do jaký míry, ale struktura jejich společnosti se jasně podobá třeba mravencům. Vetřelčí královna teda může všechny její drony, vojáky, ostatní vetřelčí prostě tvory do značné míry ovládat. No a jak by to dělala jinak než telepaticky, že ano? Tomu nasvědčuje třeba i mnoho videoher, kde můžete hrát za vetřelce. Pokud totiž pobíháte po zdech jako xenomorf, tak často z ničeho nic dostanete rozkazy od královny, které se k vám prostě nemůžou dostat nějak jinak než telepaticky víceméně. Ve starém komiksu Alien Labyrinth vidíme vědce, který zkoumá vetřelce právě kvůli jejich telepatickým schopnostem, kterému se dokonce podaří určit, jaký orgán v jejich obří penisovité hlavě to umožňuje. Předem si musíme říct, že tahle vlastnost vetřelců je do značné míry ignorována napříč vším možným obsahem a navíc, když už někde je, je znázorněná často úplně jinak než v minulých věcech. Třeba v nedávných komiksech od Marvelu jasně vidíme, že už člověk, kterého oplodnil Facehugger, se napojí na tuhle úlní mysl po dobu, kdy je v komatu a tam je obvykle brutálně traumatizovaný, protože proč by ne, že ano. A tady jasně vidíte, jak si různé zdroje vetřelčího lóru tak nějak odporují, protože třeba v Alien Charybdis máme doslova člověka, který se stane vetřelcem a komunikuje s ostatními vetřelci s pomocí zvuku a o žádném napojení na jakékoliv kolektivní vědomí tam nepadne ani slovo. Na druhou stranu v knihách Alexe Whitea vidíme tu druhou věc, o které jsem na začátku mluvil, a to sice podivný vliv vetřelců na lidi. Ale možná je to jenom tím, že Alex prostě neumí napsat žádnou sympatickou postavu, i kdyby se měl rozkrájet. Každopádně v obou jeho knihách vidíme lidi, kteří se začnou chovat absolutně šíleně zle, když přijdou do kontaktu s vetřelci. Speciálně v Cold Forge, neboli Chladné výhni, kterou jsem už zmiňoval, najdete postavu, která začne vetřelce téměř okamžitě skoro uctívat jako bohy. A v Into Charybdis je zase zmínka o tom, že někteří mariňáci mají pocit, že je z dálného vesmíru volá jakási temná síla. Mimochodem, recenze na Aliena Cold Forge
Into the Charybdis a nejspíš ještě Phalanx budou ještě tento týden na Hero Hero, kdyby vás to náhodou zajímalo. Taky jsou tu miliony zmínek o velice zlých snech, který mají lidi, kteří se s vetřelci potkali, ať už jenom jednou, nebo jimi byli oplodněni a následně z toho nějakým způsobem vyvázli. Čili možnosti prozkoumat tohle z dohloubky to určitě jsou. A tím se dostáváme k té druhé věci, o které jsem chtěl mluvit, a to sice vetřelčímu vlivu na lidi. Ono by totiž dávalo trochu smysl, že když máte tvora, který vždy mutuje tak, aby byl trochu podobný hostiteli, ze kterého se vylíhne, tak by to mohlo mít nějaký větší důvod, než jenom hledání nejlepšího genetického kódu, že ano? Prostě, co když vetřelci dokážou nějakým způsobem ovlivňovat lidskou mysl, nebo mysl každého druhu, ze kterého se jeden z nich vylíhne? Kdysi dávno v knihách Red Hive, Nightmare Asylum a Female War byly popsány kulty lidí, které vetřelce uctívali jako bohy. Jenomže v těchto knihách bylo odhaleno ještě mnohem víc. Tenhle vzestup podivných kultů nebyl odůvodněn jen fanatismem. Vetřelčí královna totiž měla na pozemšťany vliv s pomocí stejné telepatie, kterou ovládala její drony. Je to docela dobrý nápad, který odůvodňuje podivné lidi jako ten vědec ve čtvrtém dílu Aliena, nebo i Ashovu hlášku z jedničky o tom, že vetřelec je perfektní organismus. Ano, sám Ash samozřejmě není ovlivnitelný královnou, aspoň předpokládám, syntetiku se tyhle věci většinou netýkají, a navíc žádná královna ani není v dosahu, ale ten, kdo mu dal za úkol dovést vetřelce na zem, to už samozřejmě může mít jinak. Vetřelčích kultů a uctívačů je v dalších knihách a komiksech docela hromada. Dokonce i v nové hře Alliance Dark Descent je kult uctívačů vetřelců. A nechci to úplně mega spoilerovat, ale i ve hře Dark Descent tenhle ten kult zachytává od alienů jakési psychické signály určitým způsobem. Zdá se, že tyhle psychické vlastnosti budou pokračovat i v těch novějších dílech o vetřelcích a že budou v následujících letech tak nějak lépe definovány. Uvidíme, jestli to Fede Alvarez zařadí i do svého filmu novýho vetřelčího, ale kdo ví, no. Podobně jako všechny ostatní sekty považují vetřelce za dokonalé a chtějí se stát jejich součástí, nebo spíš součástí jejich úlu, což teda znamená, že se vlastně chtějí nechat jako odchytit, oplodnit a zabít. No, Darwin Era je ale trochu sofistikovanější než mnoho těch předchozích kultů uctívačů, nebo jakkoliv tomu chceme říkat, protože dokázali s pomocí technologií najít způsob, jak zdržet vylíhnutí vetřelce. Jak jsme viděli ve třetím filmu, xenomorfové vás, když jste oplodněný a neděláte jim zle, nechávají do značné míry na pokoji. Kultisté Darwinovy éry teda mohou chodit jejich hnízdy beze strachu a kochat se dokonalostí tohoto druhu. Jinak, jak název napovídá, tenhle kult považuje aliena za další vývojový stupeň lidstva jako takového, což je relativní novinka, přestože prakticky všichni uctívači považovali vetřelce za lepší, nebo bohy, nebo anděli, nebo něco podobného, takže je otázka, jak velký rozdíl tohle vlastně je, ale to je jedno. Dohromady, jak se tak probírám novým kánonem, tak jasně vidím, že Black Goo a s ním i nejrůznější mutování a další věci určitě budou dál hrát důležitou roli. Ale co se té telepatie týká, nejsem si vůbec jistý, jestli ji bude někdo brát v potaz a do jaký míry. Já osobně mám docela rád fanouškovskou interpretaci tohohle všeho, která ve zkratce říká, že telepatické dovednosti má jenom královna, primárně má na to, aby s nimi dokázala dávat rozkazy vetřelcům a věděla, co se kolem ní děje, ale taky díky nim dokáže ovlivnit malou část lidí, konkrétně ty, kteří sami mají jakési latentní nadání na telepatii, které ale u našeho druhu je zatím tak malý, že se ještě nedá rozvinout do žádný použitelný dovednosti. Sice pak nedává úplně největší smysl, že vetřelcům obvykle podlehnou ty největší zmrdi, ale to se hádám dá vlastně tak nějak vyladit nebo prostě přepsat, takže královna vlastně ovlivňuje všechny, aby dali průchod jejich nejhorším vlastnostem a jenom u těch největších zmrdů a psychopatů to pak způsobí nějaký reálně šílený projevy. Ale co bych chtěl ze všeho nejvíc, je, aby vetřelci lidé mohli nějakým způsobem způsobovat noční můry, protože H.R. Giger, což je vlastně designer vetřelce, člověk, který
prostě dal dohromady ten jeho vizuál, tak se inspiroval jeho noční můrou, kterou po probuzení v rychlosti načrtl. A z toho důvodu by mi přišlo prostě poetický, kdyby vetřelci uměli svým psychickým vlivem působit na lidi, způsobovat jim noční můry a tak, protože by je to z mýho pohledu dělalo takový skutečnější. Jak to máte vy? Chcete telepatické vetřelce? Chcete vidět víc kultů, mutování a dalších podivností? Nebo vás tyhle věci vůbec nezajímají a chcete od vetřelce prostě přímočarej horor nebo akčňák a nasrat na tyhle podivnosti? Dejte vědět v komentářích. To by bylo zhruba všechno k tomuhle z tomu videu. Já vám děkuju moc za sledování, samozřejmě speciálně díky lidem na Hero Hero. A mějte se, někdy příště.